Tyhle vodní krysy od Šráde byly dlouho ve slevě s tou tupou špičkou. Teď se objevily i s touhle špičatou špičkou, což si myslím, že je pro většinu lidí atraktivnější. Ačkoliv ta tupá špička pro to použití rescue a potapičský je asi lepší, bezpečnější. Tak pokud si někdo ten nůž pořídí jen tak, pro zábavu a není to profík, tak si myslím, že se špičkou ho užije víc. Může se hodit. Tady řezák po pruhu, tady jsou zuby. Obou straně broušená dýka, to je v podstatě. Nabývá to i trošku sebeobranného ražení. Nejen toho původního určení water rat. Dá se nosit i jako nek. Pravděpodobnější pak je nějaký připevnění na výstroj.